Takže čaute, já jsem Ben, bo jsem se přejmenoval. Omlouvám se, že už to mohlo být skoro u konce to video, akorát můj bracha mi to pokazil. A doufám, že už mi to nepokazí, takže se na to asi můžeme hned vrhnout, než je před tebou zase 4 hodiny. Prostě takže už víte, kolik je mojí děti a kolik je vlastně mě a jak se vlastně jmenujeme. Takže jdeme na to. No, takže jo. Stávej, dělej. Co je? Ještě mi musíš dát aspoň 10 minut. Nebuď na mě zlý. Já na tebe nejsem zlý. Jsi. Přijde mi otvorovat ty hnusný pako. Jdi připravit snídaní a pak 12 jde se snídaně. Tady 12, já se s tebou už přeříkaj. 12, až zbudíš i rovnou sestru, nejte se a čus. Tebe nazdar, jsem fakt tebe přes. Dneska mi fakt tebe hrabe. Budu čekat tady a zbuď sestru. Ne, vlastně nebudu čekat. Já budu koukat na telku a vlastně ji zbudit. Ne, vlastně připravit snídaní, pak budu sestru a budu tady. No, fajn. Teď mám připravit snídaní. No dobrý, tak můžeš zbudit sestru a už to znáš, jaký to je. Dobře. Tak se kde. No mě to nezajímá. Co ti říká táta, já už vím, co myslíš. Ohni. Je, jak jsi vyspala, moje krásná beruško. No tatínku, výborně. Akorát moje sestra na mě zase žvala a nezbudila mě klidu. Angelo! Co je tati, zbudila jsem jí úplně poho. Ne, ona na mě zakřičila, to není pravda. Hele holky, nehádejte se. Tohle s vámi nebudu řešit já, vyřešte si to sami. Dobře tati, ale ona se začala. Nevěřím ti, věřím mojí míně prostě, ano. Takže, posnídaní. Takže umy nádobí a ty se můžeš jít dělat, co chceš a já jdu kolem televizi. Dělej. Ha, můžu jít do pokoje. A co s tím máme? Tady mám takový horší rodině, jakože to, jakože musím dělat teď to. Já už mám konečně umytý nádobí. Já ti mám umytý nádobí. Dobrý, nemusíš mi to říkat, už bych to věděl dávno. A jdi do pokoje. Jo, to jdu. Tati, a nešel bys mi koupit takový krásný duše v šaty? Šel. Tak jdi. Jo. Jsme vlastně bohatá rodina, takže nebudu odporovat a jdu. Segra, doufám, že mi neuděláš nějaký zlé, protože fakt já nechci mít zlé. Co si píše udělám? Ještě se mi neptej. No jo. A ani neříkej no jo. Ti to nemůžu. Kam utíkáš? Uděláš mi koktejl. I z dortem. Do prtínka, pojď. Zase to začíná prostě ten zlý. Tady to. No díky, ale pak to po mě jako umíš, nebo to fakt řeknu tatovi. No jasně, že jo, když bude ti to umít, tak mě zavolají. No dobře. Ty vole, minus mě odpovídá, ty vole. Pojídle a i jak se už chtěl vrátit táta domů. Na cestě. No pojď to umít, au. No vidíš, kvůli tebe jsem zase spadla. A já taky. Vidíš, stejně jsem ti zase zbyla já. Ha, jdu do pokoje, ty to umy. Stejně táta bude za chvíli doma a ukáže mi to moji hezkou sukinku.
Maria, co mi ta sestra jenom dělá? Já už to mám konečně umytý. Děti, jsem doma. Čau, tati. Koupil jsem mi zajíce sukni? Jo, tady. Děkuji. Tebe jsem koupil obyčejný černý náhradelník, který je starý asi 100 let. Proč mi ho koupil? Neomluvit, ty pako hnusný. Na tady to máš. Díky. A padej do pokoje, tě doma jinak si dneska už vidět. Mám tě plný zuby. Splnila jsem ty přání kyskě. Nesplnila. Ty lásko si jdi do pokoje, já pokoje na tylku. A teď jí chráp, protože tě nemůžu vidět tu tvoji skorvenou hupu. Haha, musíš jít chrápat dřív než já, to je tak blbý. A na to, že už je večer a můj táta je na mě hodný. To náš táta sekre, nezapomeň na to jako vždycky. Přestan se knusně tvářit, je to náš obor dvě táta, ale já to můžu říkat jak jsi. Co mi je vlastně potom? Teda co tebe je vlastně potom? Jsem tebe taky nějak blbá. Zase si já budu muset hledat. Co mi zase omlouváš, ty pako hnusný? Tak chviličku, úplně chviličku, ani ne, bude mobilu a pak jdi chrápat. Člověk sice může být klidně do rána, ale to jí nedovolím. Ale jinak může být dlouho. Ty vole, ona se tak má. Haha, já jsem říkala, že to bude lepší se mnou než s tebou. Po chvilce. Nechceš už spát? Ano. Spíš ne. No tak to jdi. Nebudeš mi rozkazovat. O, zlatíčko, nechci spínka? No já půjdu... Kolik je vlastně? Je už 14. Tak to utíká? Ano, u nás vždycky tak utíká. Tak jdu spát vždycky 15. Tak já půjdu spát 15. Vy se dějte, co chcete. I tak anděl spí. Já budu koukat na televizi ještě. A když budeš chtít mít hlad nebo unavená, tak mi to jen řekni, cokoliv jsem tady. Proto. Tati, už jsem se unavila, asi potřebuji spát. Dobře, přivedni se do pyžamka a já za boši přijdu a vždycky ti udělám takový šťávu. Ano. Dobře. Tati, já jsem pyžam. Jo, tady máš tu šťávu. Díky. Ujdi spinkat. Je brzo. Jo. Takže já toto video ukončuju, takže čau.